Takže úplně dobrý pocit. Ty? Kdo se poklepal na sebe? Prostě úplně dobrý pocit, že úplně, já cítím, jak to Matěj úplně hře u srdce, totiž ty moje vtipy. A zrovna Matěj to je člověk, co přemýšlí úplně nad vtipama. A mě to dělá dobře. Počkej, to jsou vtipy o tobě, jak proč se k tomu vyjadřuješ? Já nevím. Protože to vůbec nejsou vtipy, čáka. Že to je musím, že jsi vlasatá. Tak to není vtipný. Já myslím, že se tady oni smáli, ty úplně. Já jsem to slyšel, ale... A tak už já jsem nemyslel úplně upřímně. Takže to vadí, to mi nevadí to svině, to mi vadí to vlasata. Promiň, jsi nakrátko ostříhaná, Šárko. Jsi hrozně had v těch svých houlinkách a úplně... Počkej, já nebýtej bong, ty vole, proč to mě máš? Počkej, než je volí do hůl bong a pak... Ona chce, abych prolil kotel. Dane! Počkej, jak dáváš jí ty pěstí do ksichtů. Ona chce, abych prolil kotel normálně. A pak že oni říkají, že svině vlasala, že to je nefér. Protože to je nefér a prostě normálně chlapi. Ona na mě prostě útočí, to je revenge, tebe. Ten to nemůže, tomu neubližuj, to ublížíš mě. Jak se mi nemstí, ty vole. Chci zaplatit asi nějaký vlastně na ples nebo co, ty vole, aby byla královna nice. Dej mi radši, já jsem to bonga, ať zapojen na to, co jsem s ním jel, nebo dělal, nebo cokoliv. Boheň. Dobrý, já jsem se nepoholil, ale mám takový magdy, že budu tak v hajzlu, že nevíš. No tak dej magdičku, kde pílku. Feťáčku, dej si magdičku. Jsi dobrý, buď nefeťák a dávej si jenom češtinu 3krát za noc. Týden před kempem, dobrý a sviť ještě 2 dny, že nemůžeš spát celý kemp, že mi voláš, že jsi dal v pátek češtinu a.k.a. perník a že ty vole potom nespíš ještě 2 noci potom. Furt lepší než Magda a.k.a. Trač, ty vole, frňáku, ty vole. Tady až si to víš, pervitin lepší než MDMA. Čáďo, já si myslím, že by si měl stát. Dal jsem si, kámo, fuck jo. Jasný chodící baterka, svítil jak halogen, ty vole. Ale fuck jo, dal jsem si tohle. Dobrý, ať jdi do prdele. Ty budeš mít vlastní DVD. Ať jde úplně do hajzla, neříkám nic o feťáka. Ty bys měl jít tam, nebo ať buchne Dobrý. elektrický záchod. Přesně, já bych měl jít balit buchty, ty jak tady neměl být s feťákama, vole, co kouří trávu nebo něco takového, jo, kouří trávu, nosí holinky, jsou to banda. Jo, to máš to šťupe. Jsem se ptal, šťupnout nebo radši spíš? Celou dobu. Říkám, šťupnout, to bude rychlejší. A ty vole, říkám ti, ty češtiny, ty vole, byly taky čistý, kámo, bez dojezdu, ty vole. Čistý bez dojezdu, jasný. Tak to umí uvařit, ty vole. Te 40 let si říkal, že nejde život nic nedělá, než vaří tyhle češtiny, zůlete na CV, ty vole, jak to udělat tak, abys ty vole z toho dojezd neměl. Protože proč? Počkej. Ty debil, žubu, ty bez Sorry, ale tady to se já nedávám. Říkám ti. Co kecáš, nedávám? Cože? Já kdyby jsem našla tu ropu, Chodící haloginka se mě podívá feťáka, nebo co? Cože, prý pervintinci nedávám? Tak to si nedávám, ty cože, minule jak ses vysmažil, ty vole, kde to bylo? Kde jsem se vysmažil, jak mi to řekni? já myslím, že on by tu žáku celou sežral, ty vole, když jsem s ní Se přišla. všema, ty vole, u bongu, ty vole, se zdával tu hroznou. Dokument Jak tam v byli, ty Hip-Hop vole, Campu z podsvětí. Michael, Rumun. Jenom Počáďovi. Čáďovi právě. Jo, Takhle to vypadá ve ale ne, fakt jo, fakt jo. Real Čadě. Real Hip-Hop Camp, víš Já poslední, co si svojí pamatuju. To bylo- Čekej. To Ty bylo, musíš ty to vole, říkat nahlas, abys nesmohl jako by to. Kámo, je to, já nevím. Tam to nebude slyšet. Byl jsem se Šárkou na muzejní noci. Kdy to bylo? Tam jsem přišel s knírkem a my jsme se ti nejvíc Vůbec máli. vzpomínám, že se s tím A to bylo... s kníkem a s očima jak poklice. Viděl Tak jsi, to říká. viděl jsi to, jak měl knírek? To je nějaká, že mluví, takže... Ne, tak jako mluv. Kluci Tak jdi do viděli, hajzla, jak mé. počát, jak knírek. Vlasatá ti mluví, že jo, tak si mluv s ní, no. Do prdele. Teď jdi do prdele, úplně! Co není děláš feťáka, ty? Ty vole, já tady mám nadrčeno ty krypla. Čáďo, jdi si dát 5 povinnej. Vysypal jsem ti to. Čáďo, tak to je tak za 2 kila, no. Čáďo, minimálně 2 kila, ty vole. Minimálně. Bojíme přece ukradli.
Ne, já nevím, počkej, ale já nevím. Ty krype. Kámo, prom. Ale já to tady mám. Kámo, já vím. Ale víš co, kdybys tohle vysypal? Já vím, tak mě zabiješ, takhle vyskočí a mě zabiješ. To, co jsi mi dával, by nestačilo ani dvakrát. Já vím, sorry, já mám jenom tam to jediný čáčí. Jo, mám. Jemnej do vola. Schodí, pak se mu omlouvá půl hodiny. Víš, to je feťák, co najetej, ty vole. A to se tomu nevyjádřil. Prej ne, vůbec nezná.